Dobrý den, pane předsedo, dámy a pánové, drahá kamero. Tady ten referát bude trošku ze spodu, trošku jiný, než byl referát mého šéfa. Bude to, takhle to bude fungovat výborně. Jmenuje se takhle, co když bude sucho. Bude to velmi prostinké, na rozdíl těch velkých teorií. Jediný výpočet tady budou nějaká procenta a podobně, takže naprosto jasné. Takže se vším můžeme nesouhlasit. Já se svým šéfem taky vlecem nesouhlasím, protože on je čistírník a já jsem biolog ve službách vodohospodářů, takže to vidím jinak, ale zároveň se potkáváme. Tady máte typické město evropské, že jo, které má na kopečku hrad, co nejstarší, a dole na nejnižším místě u vody čistírnu odpadních vod, co nejnovější, že jo, propojenou nějakýma roudama. Mezi tím bydlejí ti lidi, kteří se z hlediska našeho vyznačují tím, že denně, že jsou šťastní a zdraví, a to proto, že každý den převedou 120 až 150 litrů pitné vody, která se přivedla odněkud do toho města, do stavu vody znečištěné, kterou odvedou do té čistírny odpadních vod, která funguje standardně, takže tu standardně vyčištěnou odpadní vodu, tedy k roku 2023, nebo kolik to zrovna máme, odvádí do řeky. Čili tady má máme, to nefunguje, tam nahoře máte Hradčany, dvojka, to je ta travnatá nová budova pražské čistírny odpadních vod, a dole ta trojka, to je ta Vltava. Problémy hromadného znečišťování, a tak řeší už dneska tady kolega z Ministerstva životního prostředí, citoval jednu z knih, ale špatně, v té starší knize knih, pátá Mojžíšova, že jo, tam se praví o tom, jak zacházet s odpady při hromadném shromáždění více lidí, je to moc pěkné čtení. Chvilku předtím je, že každých 7 let má být milostivé léto s promíjením dluhu, takže to taky doporučuji jako čtivo. No a teď prosím, ta výsledek je, že ta voda v zásadě pořád stejně teče z té čistírny do řeky, ovšem v řece se to mění. Mění se průtoky, mění se teploty, čili ředění, koncentrace, transport a taky degradační schopnost té řeky s tím něco udělat a organismu chcípnout a tak dále, když se vyteče něco jedovatého. A takže my pokročíme dále. My jsme se zabývali tím, že protože všechny limity jsou dány, jednak je z části vyrábějí čistírníci, že jo, čili biznismeni, to my nevyčistíme, tak to nemůže být v normě nebo ve vyhlášce. A jednak se to počítá pořád s tím, že jsou podmínky průměrné, že bude najednou místo 14 dnů každý rok 2 měsíce, 3 měsíce sucho a v těch řekách skoro nic nepoteče. Takže podíl vyčištěné odpadní vody v řece bude dělat desítky procent. S tím vlastně nikdo nepočítal. Takže my jsme sebrali, asi jsou 3 databáze čistíren, je jich v Česku asi 2500 nebo 2600, které vykazují aspoň jednoho připojeného obyvatele. Vzali jsme počty připojených obyvatel, několik ekvivalentních, a začali jsme s tím pracovat. Teď něco o těch řekách. Existuje nějaká klasifikace vodních toků podle Strahlera, teď už ji díky tomu, že jsme kdysi zavedli vodní útvary do rámcové směrnice, znají všichni, není to tak dávno, co to bylo exotum. A to začíná tím, že pramení stružka je první řád, když se potkají dvě, je to druhý řád, když se potkají dva toky druhého řádu, přítoky nižší se nepočítají, tak je to třetí řád, a tak z nich nějaká hierarchie, která končí tím, že když se Labe potká s Vltavou, tak je to řád devátý a tak dále. A v rámcové směrnici, taky dneska myslím citované, povodí, základní vodní útvar je povodí toku čtvrtého řádu. No takže ta čistírna, jsme si řekli, vypouští pořád stejně ráno, večer, jistě rozdíly tady jsou. My dneska nejsme v domácnosti, jsme všichni v Praze 6, tak je to trošku jinak. Že? To je magická čtvrť, která má jaksi 100 000 hlav a o něco více, asi o řád více těch druhých konců, že jo? Protože je tam pražská čistírna odpadních vod. A zjistili jsme první v té naší databázi, že ta představa, že velké město musí stát na velké řece, neexistuje. Že jo? Ve středověku města se stavěly na soutocích a podobně z fortifikačních důvodů, ovšem ty města vyrůstaly potom dál různě až po města, kde se našly místa pro fabriky a podobně, kde skoro žádná řeka neteče, a je problém tam vlastně dostat tu odpadní vodu k vypouštění. My jsme, máme dva základní předpoklady, že spotřeba obyvatele připojeného na čistírnu je 120 litrů vody za den. Může to být až 150, když se podíváte na ty statistiky vodárnické, co je placená voda a tak dál. A že sucho, protože sucho není pořádně definováno ze strany hydrologické, aspoň ne univerzálně, je, když v vodním toku teče 25 a méně procent dlouhodobého průtoku.
ten už dlouho nikde v Česku neviděl. Tady máme takovou tabulku vpravo, je to vpravo, vidíte výtok, ten starý výtok z pražské čistírny odpadních vod. Na pohled je ta voda vždycky čistší než v řece, protože není ani trošku zelená, je průhledná, nicméně obsahuje poměrně dost fosforu proti řece, no a různý ten ibuprofen, metformín a tak dále a všecko, co jsme použili jako léky, vylepšování stravy a hygienu a já nevím, co všecko. Tady máte na té tabulce počet těch čistíren, jsou to data asi k roku 2020, ty součty s tou další tabulkou příště nebudou úplně souhlasit, páč je to z druhé strany. Takže máme v Česku, bychom napočítali 2688 čistíren, které mají aspoň vykazují jednoho připojeného obyvatele, to jsou takové obskurní čistírničky, na ty malý jsme samozřejmě hnedka zapomněli. Máme asi 126 čistíren, které mají přes 10 000 připojených obyvatel, to jsou velké fungující čistírny, které mají hodně plátců, takže fungují jako prostě strojovny, bezvadná věc. Potom máme kategorii do 2000, to je ta stále ještě taková, jsou poměrně velké čistírny, na které platí zvláštní předpisy a jsou zvláště sledovány, takže to už máme 500, kolik, dalo by to 540 čistíren zhruba. Potom máme do 1000, do stavky a tak dále. A ten počet obyvatel, vidíte, že 80%, v Česku je asi 92% obyvatel připojeno na čistírny, na kanalizaci s čistírnou. Takže těch 80% obyvatel je v těch obcích na 2000, kde mají pěkně fungující čistírnu a s tím budeme pracovat dál. U těch malých nemusí být špatné, ale tam už to nefunguje pravidelně a tak dále. Tady je další tabulka, ten součet vlevo je kapku jiný, než byl na té předtím. Tady to máme podle těch řádů toku. Čili tamto žluté, to jsou čistírny na tocích do čtvrtého řádu, čili poměrně velkých tocích. A co tady máme, ta tabulka ukazuje, ta modré sloupce, je to v řádech, jednička jsou ty horní, ku podivu potůčky, taky tam jsou čistírny, a napravo ta 8, je to napravo, jo, televice, pravice z tribuny vypadá úplně obráceně. Tak to modré je procento v těchto počtu čistíren, které jsou na těch různých tocích, tak na počet jich je málo na těch velkých tocích, zatímco naopak počet připojených obyvatel je tedy největší na těch větších tocích, a jak už jsem říkal, 80% obyvatel připojených na čistírny na těch velkých tocích, to je dobře, s těma se dobře pracuje, ty můžeme najít a mít průtoky. Tady máme trošku jinou tabulku nebo graf vlastně. Na ose X máme ten řád toku, začíná to dvojkou a končí to devítkou a na ose Y logaritmické stupnici je ten počet připojených obyvatel. Vidíte, že každá ta kategorie má nějaký vrchol, jednou je to Praha, jednou je to Plzeň na osmém řádu, pak je to Brno, pak je to Olomouc, Liberec, Pardubice. Pardubice jsou zvláštní případ, za chvilku o něm pohovoříme. Ty vypouští do takzvané velké strouhy a ta teče po pár kilometrech do Labe. Tak tady je to na tu strouhu, to ještě probereme za chvíli. A pak tam máme Ostravu, to je ještě horší případ, která vypouští do nějaké černé strouhy, která asi po dvou kilometrech se vleje do Odry a tak dále. O tom ještě pojednáme. Čili vidíte, že to, že by byla jaksi malá čistírna na malém toku a velká čistírna na velkém toku neplatí, takže to ovlivnění může být docela významné. Tak, tady máme ještě další, tady máme ty vrcholné největší čistírny podle počtu připojených obyvatel. Nahoře je Praha, tady budu na rozdíl od Mirka Váni, dovolím si jmenovat jako příklady tu Ostravu, to je těch 262 tisíc, které buď teče do toho druhého řádu, do té černé stružky, nebo teče do Ostravice, to je ta, na tom grafu to vlevo. Jo, buď, nebo to teče do Ostravice, do Odry, anebo to za chvilku se k tím připojí Ostravice, takže ten průtok se zdvojnásobí, takže je otázka, jak to budeme počítat, jestli tu stružku odepíšeme a na co to vlastně propočítáme. Pak jsou tady Pardubice, tam vidíte tu velkou strouhu. To modré, prosím, to je do průměrného průtoku a to žluté, to je do těch 25% průtoku, čili za sucha. Čili vidíte, že když potom tu Ostravu spočítáte až na tu Odru, tak to není moc. Pak máme Pardubice s tou velkou strouhou, tam napravo, tam už není vůbec nic, to je do Labe, tam se ztratí všechno. Potom máte můj rodný Hodonín, který vykazuje, že vypouští do Moravy
kde teda, jak víme, navzdory plánům Dunaj-Odra-Labe teče v létě 2,5 krychlového metru za vteřinu v poslední roky. Nicméně nevypouští do řeky, ale vypouští do nějakého slepého ramene. A teď je otázka, kolik se, když tam nic neteče do toho ramena a pustí, či do čeho se vlastně vypouští. Tak tam máte zase dvě možnosti. Ta levá, co vidíte, to modré a žluté, je do Moravy, kdyby to bylo do Moravy. A to druhé je tam, pardon, to levé je tam, kam vypouští doopravdy, a vpravo je, kdyby to bylo do Moravy, že by se to bylo ztratilo. A na konci je Bohumín, který zase vypouští do nějaké černé strouhy. To je to, co vidíte, a nebo by, kdyby pouštěl rovnou do Odry a tu strouhu jsme vynechali, tak by to bylo v pořádku. Ona totiž existuje vyhláška, která je seznam významných vodních toků. A který tok je veden jako v té vyhlášce, tak se vypouští do něj. Takže půjdeme dále. No a tady už je ten výsledek. Tady máte zase na ose X logaritmicky počet obyvatel. Ten poslední bodík je Praha, pak je Brno. Jo, tamhle nahoře je ta Ostrava a tam vlevo jsou někde ty Pardubice. Tohle je pro všecky v zásadě čistý, jedině na 2000 připojených obyvatel. Tady si všimněte, že to má 300%, nahoře 300%, tam je teda, když ta čistírna vypouští, když pod čistírnou tvoří výtok z čistírny 300% průměrného průtoku, teda 25, čili průtoku za sucha. Čili vidíte, že těch čistíren, který vlastně vypouštějí tu standardně čištěnou odpadní vodu do řeky, a to tam dělá vlastně celou vodu, je poměrně hodně. Když to vyčistíme od těch nízkých řádů a půjdeme od toho čtvrtého řádu, tak dostaneme ten dolní graf, který vypadá poměrně civilizovaně, jasně, ale podívejte se dolů, to gro těch bodů je pořád někde u 30% průtoku v řece. Vrátím se k tomu, nebo dáme další obrázek, co vlastně ta řeka. Že ta řeka zasuchá, bude zmořená suchem, nic tam nepoteče, přestanou fungovat přísun podzemní vody z břehů, protože bude sucho, přestanou nebodové zdroje, to je svým způsobem výhoda. No a tam bude, když to bude v létě, tak to bude mít ve dne 30 a v noci možná 20 nebo 15, podle toho, jak bude. Organismy budou víceméně na suchu, stane se z toho systém tůní propojených nějakými tedy proudy, tam to sežerou ptáci a potkani a já nevím, kdo všecko. Organismy přijdou o habitaty, koncentrace těch polutantů všeho druhu budou najednou vysoké. Takže do toho zmořeného ekosystému ještě přidáme vlastně vysoký přístup všeho, včetně teda léků proti cukrovce a co všecko vlastně vypouštíme. Protože pitná voda musí být za sucha pořád k dispozici pár měsíců, než to zkrachuje všecko, tak ten přísun bude stálý, to je celkem jasná věc. No, znamená to, tady máte obrázek, když jednou praskla v roce 13 tam nějaká hráz, tak jsme měli před ústavem sucho v tom plavebním kanále, asi 2 měsíce, tam vidíte, jak to začalo, dole vidíte, jak to hezky obrostlo a za měsíc tam už začínají rajčátka. Jo, na to brůst a pak se to zase zaplavilo. Čili prosím, že i při dnes přiměřené technicky solidním čištění odpadních vod, ten přísun odpadních vod na ty toky bude závažný. Tady vlastně je to vymalováno, co jsem teda nezapomněl jsem něco. Čili i při plnění současných limitů vypouštění, které jsou na celý rok a tak dále, to je vlastně to poslání, že se rezignuje, už za socialismu se říkalo, že úhlavní nepřátelé socialistického plánování jsou jaro, léto, podzim a zima. A extrémy určují ten problém, zejména v řekách, v rybnících se to tak nepozná. No tak je to vlastně problém. Co teda můžeme dělat? Co můžeme dělat? Můžeme se tomu věnovat. Můžeme posuzovat produkci jednotlivých čistíren k tomu úseku toku, do kterého vypouštějí, to znamená převrátit to hodnocení, co je potřeba. A my děláme tu databázi, která je stále v pohybu a jednou ji dáme na stránky projektu. Pokud ten výtok z čistírny zasuchá, v Praze je to asi 3% až 8% zasuchá, a to proto, že když teče těch 45 kubíků, tak se pustí Orlík. A vždycky se každé leto dovíme, kolik měsíců ještě Orlík může tu Prahu dotovat, aby byly vidět Hradčany přes bublinky na jezu. Jo, ale jiné řeky tu možnost nemají. Takže pokud to přesahuje asi tak těch 10% průtoku zasucha, tak by se měly ty čistírny proskoumat kanalizace, podívat se, jak to asi funguje. Potom je pro ty rizikové vymyslet opatření a tak dále a uvažovat o tom vlivu na toku nějak efektivně a ne na základě jako paušálů a tak dále. Je to problém, protože ten systém je nějak prostě udělaný a
myslím, že to do budoucna bude fungovat jinak. Ty řeky tady byly dřív než my jsme podle nich sem přišli a asi nás i přežijou, ale zaslouží si nějakou péči. Děkuji vám.